Hi guys. Hello. Hi guys. Hello guys. Tak umíme abecedu, to je správný, to mám rád. Hi guys. Hi Ciki. Ty ozvěná víno, tak to vypínám hned, mutuju. It's B, I think. Ale držu bu, ještě nic nevíme, když jsem ještě ani nedoběhl na spot, ty vole. Yes, B. Dobře, dobře. Go, fast. Nice. Nice. One drop. Out, three. Okay. Pizza. Jo, pizza. Wait me. No tak to ne, kámo. Tak to ne, kámo. Ty vole, tak ty jsou všichni křiví, kámo, hrozně. A já jsem mu mířil na hlavu, chápeš? A jenom takový kousek, prostě to nevyšlo na dálku a byl jsem stable a prostě mi dal mi hned hlavu, ok? Aby jsem z toho nevypadal jako, že já jsem, ale jako halo. Tohle to jako halo. Já se dostal do takové situace, tak takový lečouk to asi ne. Králo, to mi fakt chyběl. Ty lidi jsou tady úplně na jiném levelu, kámo. První matchmaking a hned rusáky, no pičo. To mě poser. Ty to jsem chtěl. Ale můžete mi připomínat do chatu, že nemám bany hopovat, please? Že tady to fakt nejde? On top mid. Tak co bude? Tam má drop. Třeba hlava tamto? Asi ne. Asi jsem to prostě myslel, no. Asi jsem prostě čuměl do blba. Kurva. Welcome to hell. Dobrý. Ale jsem zas myslel totální sračku, kámo, já mohl mít oba dva, ty vole. Já jsem mě tam vůbec nepřemýšlelo. Já jsem viděl, jak se tam prostě, jak tam něco roste, vůbec nebo... Co se tam mektá, ty vole. Mě bolší interesné, jaký dlbajové to smotrát. Držte hubu, ale... Ty vole. Je to baví, hrozně. To mě fakt baví. To mě fakt baví poslouchat. Jsou globální lita, no. Úroveň globálního matchmakingu. Maybe A. To green, watch out, long, short. Nino nemá drop, to je jebano. Good job. Good job. Pěkně. Good job. Good job. Ty vole. Good job, my friend. To mohl být ace, no, to tak. Víš, jak to vypadá ty začátky, jako to mýho kompetitivního hraní, víš, jak to vypadá, jo? Nejvíc na kokot a pak se prostě nějak se něco ve mně přepne a dám prostě 4 nebo 5, jo, nebo mi jebne a dám si nějaký hrozný klač, ty vole. Ale hlavně ty začátky jsou vždycky nejvíc struggle, kámo, dostanu hrozný hovno na hlavu. Hrozný hovno na hlavu, jsem jak magnet prostě tady na ty bullshity. S Glockem přes celou mapu prostě headshot mi týpek dá, vypne mě za jedna s Glockem přes půl mapy prostě. Tady tamto matchmakingu to funguje úplně jinak ty věci. Watch out, baby. Takhle je Becky. Manylong. Two more long, I guess. Čum to jak buzerant, no. Gratuluju. Tak tohle to vypadá jako hodně. I'm low HP. To vypadá hodně na piču tady to kolo, nebudu ti lhát. I'm hiding in chicken hut, hiding. Čau, Cyrexy, ahoj. Playing for me. Good job. Pěkně to mi, pěkně. Nice up late. Nice climb. Tak říkáš, no, to je jiný level. Řekni mu, ať mi neleze do prdele, jo? Hlavu do jedno. Ergot. Nebudeme zprostý, ale jo, nebudem. Já promiň, to já jenom, že jsem jakoby ve víru hry. Ale tenhle to už je prostě po několikátý, ty vole. To už je prostě asi po pátý, já nevím. Má prostě potřebu mě tam ušoustat u toho auta, než začne kolo.
Má takový potřeby prostě. Jako halo. Green, green, green. Já možná mi koukaj mladší, jo. Oh ale tyhle... God. To je jako ne, tohle ty vole. Co já tady na tom Bčku jako mám... No, díky bohu. Díky bohu. Jsem se lek, ty vej, stejně bude dělat highlighty dneska. No a dal jsem mu ty vole za 50, seráčovi. To vůbec tam nebudeš sbírat fragy ty vole na midu. Nejbany ho půjde, díky koho vole. Už jsi okej, okay. Je mi furt tak nějak špatně kam. A je mi líp, víš jak se mi stejskalo a hrozně jsem to potřeba zapnout ten stream. Tak určitě. Ty vole, je každý kolo kámo, ale já už prostě na to nemám náladu jako tohle ty vole, to jako co mi dělají. Musí mě ty vošousti prostě zpomalovat každý kolo, minimálně o vteřinu. Musí to dělat. Push please, don't push, wait. Já mám nějaký strach kámo. Can you boost me drop, can you boost me drop? 20 HP. 80 shot. Thank you. Thank you! A one mid, low HP, 20. Pěkně to, ty buzerám, dělej už. And 20 me. Grenade out. Two guys 20 HP. Yeah. Can anyone back up A, please? There are three guys mid. Can you hold me Matrix, please? Purple, can you go A? It's gonna be A. No, tak to je v piči, no. Gratuluju. They can go long, care. Yeah, they'll go long. Many steps. A? Oh, whoa, whoa! They're backing up? What the fuck? They're going B, they're going B. For some... Tak o tom se vůbec nebudem bavit, ty vole. Matrix. Tak tohle byl jiný rozum. Tak ale tohle to by se nestalo nikdy jinde než na matchmakingu, ok? Vůbec se to nebudeme bavit, nebudeme se k tomu nějak vyjadřovat. A jo, jsou ostrostřelisty, vole. Wow. Wow. Wow, ty vole. Wow, do prdele, no. Nic lepšího na to nemáš. Wow. Ty čo spal? To je toko prsnu se, bude. Wow! Wow, no! Jeba, no! Wow! Green, watch out. Fakt ty lidi jsou tady nemocní, kámo, na tom globálu. No. Nebo jim to posloukám, jestli se vystřílám na hlášku. To je nějaký plamen tady, ty kokot. Can you smoke B? Top mid up. Gratuluju, no. Ne, neskuřitelné. No, pochopil jsem, proč jsem to udělal, to co jsem udělal minulý kolo. Pochopil jsi to, doufám. Pochopil jsi to, kámo, pochopil jsi to. Can you drop me anyone, please? Tohle je fakt jako, to je nepochopitelný. To je nepochopitelný, co tady ty frajeři mi pouští na hlavu, bro. Thanks. OK. Kokot. No, play. Hele, jak se to hraje takhle ve dvou, tak je to lepší, jo, než když hraješ solo. Jak točím ty solo videa na YouTube. Z toho matchmakingu, tak to je prostě pretty much kins. Bonk, come in. Se nedá hrát. Nice. Ještě, že jsem mu to jednou vyzral. Díky bohu, ty vole. Díky bohu.
It's around. Wow, moje uši, wow. Fuleka. Wow. Co se mám ještě starat tady o tvé uši? Já se tady starám sám o sebe ještě. Wow, moje uši. To říkám, jestli strčím malíček, malíček do ucha, vytáhnu ho ven a kouknu na něj, tak řeknu wow, moje uši. Ale tohle to se mi vůbec nelíbí, bro. Hečko. Měž tak musel být nepříjemný molotov, no. Musel být velice nepříjemný molotov, jako co ti teda hečko, co ti budu povídat, to bylo rovnou do držky, kámo, ten týpek má tak 20. Nechtěl bych, no. Tak má 20, no. Too low HP drop, too low HP drop. B, one. Ty vole. Divas. 20 HP. Okay. Nice. Umíte počítat, to jsem rád, boys. To jsem rád. Můžu skákat dneska do toho dropu, umím házet ty hečka, no. Middle, city. Green, watch out. Uzerant. Si myslím, že tady je půjdela. Jsi zkoušel za divadla, ty vole. Jo, klid no, klid boys. Klid s těma číslami, jo. Já vím, že máte tý matiky dost jako ve škole, ale já už jsem školu udělal a už to mám. Už to mám tak jako dost, jo. Jak to vše prosto, da? Dobře, když lidi... No to má důvod, proč jsem nešel na vysokou, víš? No. No to má důvod. Darmáme, proč nejde už King. Donutili mě, kámo. Boostujeme tady. Za peníze těžký, no. To mi až kouří? Já si myslím, že už taky nekouří. A co ty tam je vůbec? Kouříš ještě nebo ne? Kouříš to mi nebo ne? Tomi. Jo, sorry, já jsem měl mutlý mikrofon. A už jsem se zase trošku rozkouřil, ale... Ojojojojojo. Už není krapka, nevím, ale... Já už jsem to úplně utnul, kámo. Zvítem do dropu, jako dobrá no. Jako dobrá no, běží na mno. Asi to tady není úplně fresh s tím vipem. Měl zase trošku nervy z práce, víš, takže... Dělá to hodně. Give a new drop, going out mid. I'm hiding on A. A long. Nice. Ty, oni to tam vystřelí všechno, kurva. Ah, too long, A. One more. Good job. Good job, Mar. Good job. Good job. Very good job, no. Tak jo, tak tady to máš, no tak nechceš vypo, Tomi? Jo. To není haul, halo, jak s ním mám hrát? Ty už jsi začal, a jo, já nemám kamarády. Proč jsi nešel na vysokou? Ty jsi na to zračný moc chytrý kap. Na jaký sračky, halo? Ne, bro. Já jsem do práce už. Když to nevypadá... Když to nevypadá, jak jsem byl pracovitý, bro, docela jako i... Jedno. I help you, bro. Já čumit. Já, I help you, green. Nechám je chcípnout, vole. Outmate, danger. Danger. Good job, jako onu jsem to tomu buzerantovi, tak co vole, co nechtá, vole.
kolnu úplně, já ho vidím, řeknu, že je out mid, jo. Vidím, jak běží do dangeru, řeknu mu, he's going danger, přesně jsem popisoval tu jeho časovou linii, ty vole, běhu. A frér, how? How, ty vole? Jak to? Ty vole, ten drop je dneska fakt na tom matchmakingu se to prostě nedá skákat, okej? Okay? Hmm, tak jo no, tak si kokot. Easy bro. Hlavně, že jsi zrovna ice, to je důležitý. Že jo? Ty kokot, a pak že se to nedá hrát. Pak že se to nedá hrát s tím vývem ten drop, halo. Na co bereš AWPčku? Tamhle čurák, co jsem to udělal, ty vole. Oh, ale co děláš za práci? Klonk. Živím se hraním, bro. Živím se tady tím, co vidíš. To je moje práce, G. Jsou samovyživitel. Živnostník. Podnikatel. Čas dělám ze sebe kripla na internetu, no. To mi dělá peníze, no. Strapnu se prostě online. Šašek, no. Kokot, no. Streamer na peníze, debil. Čurák. Can you boost me drop? Can you resmoke drop? Hold on, they're coming. He's dead. One more. Ty vole, kdyby se... Já jsem mu dal nějaký hity, ale ne. Kdyby jsem mu dal ještě hlavu, ty vole, takový výskoku, tak to už by byl úplně přepal, kámo. Takže by byl konec. To by šel do úru oče, ty vole. Chtěl bys mít svoji značku myše? Ty vole, to asi ne. Ale značku spodního prádla, to by mi nevadilo a to budu mít. Jo. A budu mít svoje vlastní jeans, svůj vlastní deodorant budu mít, svůj vlastní zubní pastu budu mít, jo bro. To jsi se tak narodil nebo jsi dokončil nějaký speciální kurz? Na co myslíš kurz? Na tu demenci? Na ten tumor, ty vole? Na to nepotřebuješ kurz, kámo. Tak asi good health, no? Good health? Kurba. Ty král, ten rusák je přede mnou, jo, no ty vole. Ty pič. A zahodím tu myš, vole. Ty vole. Mark, prečítaj to, prosím. Prečo bych sem to mal prečítat? Prečo bych sem mal prečítat? Já play tu kettle? Ale myslím, že jenom se přestalo CSGO, když budu mít hodně. Maybe go A fast? Ty vole, mě to bolí, normálně mě bolí, jo, poslouchat. Mě to bolí. To dáme na YouTube, ne? Tohle, to je na YouTube. Oh. Shit. Ty kokot. Tak to vůbec není good. Jsem tu staknutý jak hovno v míse. Hej, on je AFK? To myslíš tu? Kdo to je? Jo, jsem tady. A jsi živej? Ne, já jsem mrtvej. Tvůj AFK, no, jsi sám proti pěti. Lol, pěti? No a tak kámo... Tu pušit mi... A on dostal hlavu, chápeš, a pak prostě nic, kámo, chápeš? On dostal hlavu a pak nic, já jsem do něj střílel a nic? Nic prostě. No mě to lítalo skrz něj, no já jsem cítil, jak ty kluky prolítávají jak nějakým fucking spiritem, ty vole, duchem.
Mám dát s díglem libovou hlavou na midu? OK. Kurva, nedávej mi tu bombu, vole. Já ji vezmu. Bomby já rád. Tak prej nic. A tak čekám. Tak co by dobrý. Ty buze, ale ty vole, běhající P90. Ježíš to, kdo si to může koupit, kámo? Tohleto. Tu hroznou zbraň, kdo si to může koupit, ty vole? Anarchista. Roztáčeč, ty vole. Čau Ryder, ahoj. To je Caparzo nebo Zero? To je Caparzo, ten smajk, to je Caparzo, ne? Že jo? To je to zase. Nice, nice. Danke, šonke. Danke, šonke, bro. Hahaha, fuck funny no. Hoši, jestli vás tohle rozesměje, tak nechci vidět, jaký máte doma jako... Nechci vidět váš sociální status. Jestli vás rozesměje takovýhle joke, že dostanete na piču na midu, tak nechci vidět, co si o vás doma myslí, vaše stará, okej? Okej, bro. Guys, I need go, já už se musím utnout, ty kráva, to... Ne, já to nevydržím. To mě vypaluje díru do hlavy, chápeš? Last day coin, go me. Ježiš, to bude ticho, tečka, ty vole. To bude dlouhý ještě tohle, kámo. Ale když musíš, tak musíš. Když musíš, tak musíš. Lol. No. Menstruace, bro. Já nechci dostat kick, ale halo. Já potom hodím omylem nějaký hečko mezi svý, chápeš? A zajebuje všechny, ale mě to kickne. Tak to bude nejrape, no. Díky za pistolku. Let's go! Mám to, bro! Jdem! Let's go, ej! Po mě poser. Mám tu zbraň bohu, kámo. Pojď, vole. Special forces, ty krávo. He's inside. Tak to je nejde poušel. Sorry, mě by nenapadlo, že fakt bude na... Mě by fakt nenapadlo, že bude na Ačku. Dobrý. Ty tam bude tak zakempený jak pleb. Ten nerotoval, kámo. Ten to zašel kolo, on se tam stopnul a čekal tam až do konce hry, prostě. Čekal tam, no. Vůbec nešel podpořit to Bčko. Že to tam teklo jak hovno. Jak průjem. Já jsem fakt hrozně zprostej, že jo, ale... Hrozně zprostej. Adam Freedom. Kámo, když se ti nelíbím, tak na mě nekoukej, kámo, ty vole jebetí. Co jsem ti udělal? Co jsem ti udělal, že jsi na mě tak zlej, halo? Nač ty slova zlá z tvých úst. Tak, a jsem v loji. A je to v loji. Nebyl tam. Co jsi dělá, ty vole? Jdeme mu. Tak jakože, halo. To jdeme vyhrát už, ne? Už mě to docela jakože nebaví. Co odsmokujem? Odsmokujem se od káru, jo. Ten kár. Věš, ale... Na to není čas, kámo. Ano, to asi je dobrý, no, na P90, jako ona je docela i dobrá jako na ten long range, na tom matchmakingu, no. Docela jako, že jo. Hituje to, no. Máde, stál jsem si tu konfika, je super PS, díky, a dal jsem like. Kdyby jsi dal dislike, tak bych si tě našel. Či máš nejvyšší detaily na CSGO? Na CSGO? Asi, jestli mám největší detaily? CSGO? CSGO nehraju. Jo, CSGO. A detaily mám nejnižší, no. Máš to pod streamem všechno. To tam najdeš. Čau Gumo, ahoj, dobrý večer. Mám problém s CSGO, že dnesky nemám... Všechny skiny, co mám, jsou úplně dojebaný, například mám Factory New a vypadá to úplně na piču. To tak prostě na piču, no, si nic neuděláš, no. Oni ti taky to si objednáš Factory New, prostě tablet a přijde ti to už poškrábaný nebo zafusaný od nějaký...
Po nějaký tý slečně, co to tam balí. To tak prostě je, no. No to je Factory New, ale není to tak úplně jako, že Factory New, no. Třeba, co je Factory New? Já teďko nemám u sebe nic Factory New. Tady je minimalware, tuším. Tady je taky minimalware. A je to zrovna na pohodu. Nevím, jestli ten Glock Fate, jestli je Factory New nebo minimalware. Ok, to nebá hlava, dobrá. Já si prostě už nestěžuju radši. Let's go, B-boys. Tyvi, or two-way. Yeah, two-way. Na na na. Samolepka je Factory New? No. Je to prostě šulinismus, no. Koupíš si něco Factory New a je to oškrábaný. Co ti na to mám říct, no? Reklamuj to, no. Udělali jste mi očot toho nadherného playe. Udělali jste mi očot toho dropu. To jsem zahrál docela jako, že by se i pochválil. Vůbec dneska už máme dva highlighty, hele. Týden jsem nestreamoval a zapnu stream a hned dva highlighty jak, prohráli jsme kolo. Ne, to bude, dá tam. Uchodí. Ty vole. Global. Lul, odkud jsi z Prahy? Ti neřeknu, to jsem stalkoval potom. Z Černáku, z Můstku, ze Smícháče, z Florence. Všude jsem, bro. Všude. Já jsem furt někde jinde, dík. To jsou ty drogový lidé, víš. Rusko versus Rusko, no. To je jakože dobrá hra. Bomba není, bombu asi nepotřebujem. Jako ty se s tou P90-kou nebojí hrát na tom globálu, no. To je fakt jakože... Nezapomeň, že mám za prima. Aha, no jo, vlastně, ježišmarja. Co dobro, já ubežám. Chci vidět ten highlight, co jsem dal v tom dropu, kámo. To jako... Na to se chci podívat. Tak co máš rank up? Ne.